tak intenzivní, smysluplný, radostný. Zkoušení jsem zažil naposledy s Maťou Hubou, když jsem s ním připravoval Richarda III. A Michal na to navázal tou svou empatií, tou pohodou, tím, že jsme každou zkoušku začali tím, což je strašně důležitá věc, že jsme si prostě dali spolu kafe, rozřízli jsme 4 pomeranče, dali jsme si pomeranče a chvilku jsme si prostě povídali a teprve pak jsme šli zkoušet tím, že si umí udělat srandu sám ze sebe, tím, že je veleskušený režisér jako vůbec na velkých scénách. A myslím, že na to hned tak nezapomenu a i jemu jsem říkal a nelžu a nedělám ze sebe teď lepšího. Po mnoha letech jsem se těšil každý den, že sem pojedu.